Dobrý den, vážení přátelé. Moje první vzpomínky na automatické psaní. Jmenuji se Rudolf Ramosta a jsem na YouTube. Prvně jsem začal mluvit s mojí Maruškou, která mi odešla 26.3.2011. Tehdy mě to tak ranilo, že jsem ani nežil a hodně jsem se trápil. Pak se stal zázrak v roce 2015, když jsem večer ulehl, tak jsem najednou dostal studené vánečky na čelo. Měl jsem nepověřitelnou radost, věděl jsem, že je to Maruška. Udělal jsem si kyvadlo a začal komunikovat a ptát se. Nejdříve to byly vánečky, když mi řekla Maruška ano, na co jsem se ptal, když nemohla odpovědět, nebyl žádný studený vánek. Kyvadlo jsem se domluvil ano, když začalo dělat kroužek. Když bylo ne, tak kývalo sem a tam. Když nemohla nebo nesměla odpovědět, kyvadlo stálo. Tak jsem se těšil na každý okamžik s Maruškou si povídat tímto způsobem. To jsem ale netušil, že na mě čeká úkol z duchovního světa. Tehdy jsem hledal někoho, kdo umí spojit můj hovor s někým, kdo odešel na druhý břeh života. Našel jsem na internetu paní Libušku Šteckerovou a Michálu, která ovládala kreslením komunikovat s tím, koho si zavolala. To byl pro mě obrovský zázrak slyšet to, co mi Maruška říká. To jsem udělal dvakrát a chtěl jsem to udělat po třetí a jak jsem byl Marušky přes kyvadlo se ptát, tak mi najednou řekla, že nemusím nikomu říkat, že si spolu povídáme. Chci tím říci, jak láska má obrovskou moc a hlavně Pán Bůh udělat něco pro obrovskou radost a překvapení. Užasl jsem a hned jsem si koupil velký sešit, abych si mohl zapisovat, co mi Maruška říká. Chci říci, že jsme měli spolu ten nejkrásnější život, který nám naši nejbližší nepřáli, protože se jenom prali a zvali na sebe tehdejší SMBáky. To byla pohroma takových lidí, jen to vidět. Ale náš krásný život pokračoval velkou láskou, i když jsme byli každý na jiném břehu řeky. To ale mi dalo takový impuls, že jsem začal se zajímat o duchovní svět a nakoupil jsem si knihy, kde už věděli někteří lidé,
co je duchovní svět a jak funguje. Všemu jsem porozuměl okamžitě a pak jsem ze zvyku řekl Marušce jako vzkaz, že s ní chci zase povídat a začal se plnit sešit naším povídáním se vším všudy a o všem. Tím začala éra mého života povídání s Maruškou. To jsem nevěděl, proč mi Maruška odešla a věřili jsme ještě doktoru. O tom všem vám řeknu já a pán Bůh, co jsou doktoři. Chci vám ale říci jednu zajímavost z mého života. V mém životě jsem pořád zahrádkářil. Domek jsem s Maruškou postavil, kde byla podloží skála. Tak jsem si pronajmul jako zahrádkář pozemek u rybníka Velký Řečický, asi 1 kilometr od našeho domku. Rád jsem tam pracoval, moc mě to bavilo a byl to můj život. Ale co se mi vždy dělo s mým srdcem, když Maruška za mnou přišla, moje srdce doslova poskakovalo a zářilo. Slovy se to nedá říct, to se musí procítit a prožít. To se dělo pokaždé, když za mnou přišla, tak mi nedalo, proč má moje srdce takovou radost. Věděl jsem ale, že je Maruška něco víc a nevěděl jsem, co. To jsem se dozvěděl od mého učitele později, archanděla Nabuchodonozora. O tom vám řeknu později, abych řekl další souvislosti mého duchovního vývoje. Po pár hovorech s Maruškou jsem se od ní dozvěděl, že je můj průvodce určena z duchovního světa. Sice telepaticky, ale přece. Vedla moje kroky jako můj nejbližší člověk, kterému jsem věřil, jelikož bylo pro mě všechno nové, co se mi dělo. Maruška mi začala předávat zprávy z našeho domova duchovního. Začalo mě vše zajímat a ptal jsem se v dobré víře, že se mnou chtějí povídat všichni z domova duchovního světa. Když jsem dostal odvahu, zeptal jsem se, kdo se mnou chce povídat. A ejhle, tak to jsem tím pádem to všechno vyhrál tou odvahou a ozval se mi pán Bůh. Měl jsem tedy ještě pochyby, zda je to pravda a zda se mi to nezdá. To mi pán Bůh řekl, abych byl bez pochyb a že hlídá i moje štěstí Marušku. Tak jsem poděkoval za pomoc z duchovního světa a vše, co pro mě dělají. Zeptal jsem se Pána Boha, zda můžu mluvit s každým kdykoliv
a o čemkoliv. Pán Bůh mi řekl, ano, bez starosti, kdykoliv a čemkoliv. Tak jsem se zeptal, jak mám vědět, že si hovor s vámi nevymýšlím. To, že mi dala Maruška vánečky na čelo, je znamením pravosti a pravdy. Je to taková pravda, jak Marušce věříš a jak Marušku znáš. Řekl jsem, že Marušce věřím na 1000%. No a tím pádem jsem začal dostávat od Pána Boha tolik lásky a krásy a tolik požehnání, až mi kanuly slzy z očí. Poděkoval jsem Pánu Bohu a řekl jsem mu, aby vedl moje kroky. Pán Bůh mi řekl, že je u mě a se mnou na každém kroku. Poslal jsem lásku všem do celého božství a Marušce a poděkoval jsem za hovor a řekl jsem Pánu Bohu, aby mě postrkoval ke všem znalostem. No a pak se začaly dít věci k překvapení. Maruška jako můj průvodce začala mi říkat všechny zkazy a změnil se mi život. Tak zase něco příště, je toho mnoho, abych vás nezahltil, co všechno na mě čekalo. Děkuji, že jste mě poslouchali a bude to zajímavé. Přeji všem, abyste při poslechu prožívali lásku. Neboť láska je požehnáním od Pána Boha. Rudolf.